dneska je tu se mnou Karča! A dneska tu máme challenge, že jsme na pískovišti a musíme si zahrabat nohy a jelikož tady jsou takové kamínky a fakt jsou jako ostrý a je to nepříjemné, protože tady kadí a všechno čurá a že? Jo. Takže můžeme začít. Ano. Tak první ty mi to takhle drží moje nohy a já si je první za to, jo? Ani mi vidět. Hej, bereš mi písek z nohy. To nebá. Jsi nějaká drzá, ne? Prosím, tohle je moje něco jako nejlepší kamarádka Karča, Karin, která je hodně střelená. Já vím. Děkuju. To je asi moje nejstřelenější kámoška na světě. Takže jak můžete vidět, už to mám, aspoň trošku. A Karča už to má dávno. Tada! Takže spouštíme časomíru. Tady jsem. Takže kdo to vydrží nejdýl, jo? Tady. No, správně, už jsem vyhrala. A mi tam něco leze. Jo, ok, tak já jsem prohrála. Tak jo, takže můžete mě vidět, že já jsem opravdu prohrála. A Karinka furt se tady drží při sobě. Ale já jsem si... Já jsem si říkala, že tady strašně to smrdí a to smrdí ten písek. No jo, to máš recht. Dámy a pánové, Karča je vítězka. Udělej to ještě jednou. Tak, musím to vyhlásit. Karča udělala tohleto, že mi to vlítlo až do oka a teď i Karča. Taká důležitá Karča. No dobrý. Však jsem důležitá, neříkej mi to do ksichtu. Taky trochu drzá. Co mě furt natáčíš? Mě to baví. Natáčej furt taky sebe. No dovol. To nebyla urážka. Takže můžete vidět, že já jsem víš. A je to pravda, protože my opravdu nohy máme jako... No. Já nejsem taková. Dneska trošku postiženě, nakaženě, podělaně, Zmontované. A nezmontované. No, tady toto vypadá spíš jako... A zeptáme se, jestli u ní nemůžu spát. Ano. A zeptám se taky na jednu věc. Jsem blbá? Všichni odpověďte, že ano. A já blbá i ona? Řekněte ano. Napište to dolů pod popisek videa. Do komentářů. To řekla, že jsi blbá. To říká každá žena, která... No my ještě nejsme ženy. A teď Karča taká důležitá. Víte co, normálně Karča, ona je takhle a ona si úplně postavila, úplně tak nějak. Zaměříme to na Karinku. Nevšimněte si, že tady jsou malinké děcka, my jsme totiž na dětském pískovišti, kde to je tady... A je to pro nás hodně trapné. Kde je to tady do 12 let a nám je 10. A už je to trošičku ostudě. Nemůžeme to? Ne. Tak jo, tak tohle to byl spíše něco jako vlog mezi challenge, že? Jo. No a to bude asi všechno. Jestli si Karča bude chtít udělat svůj vlastní kanál a natáčet videa, jestli si udělá kanál, tak vám ho dám do popisku videa, ať se tam všichni mrkněte. Jasně. Tak čau. Čauky. To je